Zdravíčko, dámy a pánové, první setkání s Lukasem neproběhlo podle mých představ. Přitom jsme byli obelstěni a získali jsme dárek v podobě výbušného náramku. Nyní však máme potřebné prostředky, například lepší filtr a noční vidění, díky kterému budeme konečně moci projít přes tyto modré dveře. Nicméně musíme tam získat řádný klíček, aby jsme vůbec mohli projít trošku dál. Zase zjistí, že jo. Skurvny klauny, jak já mám nesnášen ty klauny. Jistý bude i ten klaun, který nám tehdy zdrásal tak neuvěřitelně právě ruku, ale to jsme ještě nehráli zajít na díky bohu, ale bylo trošku jinačí záležitost dneska ze základní hry. Tak. To je velice špatná věc, kdyby se to chtěli procházet hezky bez nočního vidění. A samozřejmě, pokud se pamatujete správně, máme tady ty bedínky, jenže u nich si nikdy nejsem jistý, jelikož je to Lukas a ten parchant velice rád vybuchuje. Jasně. A já si nikdy nejsem úplně teďka jistý, ty byly v pohodě. Nejspíš jsem to nemusel střílet, ale co se dá dělat. Mince, bezvadná věc. Jenže každý zná Lukase, pokaždé, když něco pokusím nějakým způsobem rozbít nožem, tak to pětkrát nemusí fungovat správně, může to klidně v pohodě vybouchnout. A hnedka by byl problém na světě. Co hezkýho tady je? A? Krucinál, já nemám žádný šperhák, jasně, takže něco na šperhákos. Tak jo, někde musíme scházet šperhák a na druhé straně nic není. Škuskudný výbušní záležitosti, tudy má rozhodně nesmíme chodit, hezky v klidu. A co pak to vidí oko mé? Jo, takový lasery, bezvadná věc, takže to nezničíme, takže hezky podlíz, žádný problém by v tom být neměl. Tak, ale tady máme další lasery, zmrdy, fakt, že jo. Nejspíš to odstřelit možná nic jinak nepůjde, takže to hezky hezka, samozřejmě takhle. Skurveně nevítelný drát, to je nehorázná špatná věc, tady ty bomby rozhodně už jdou zničit, takže já radši jen podlezu, žádný by v tom být problém neměl, kurva drát, to není dobrý. Tak, otevřem si dveře, tady by už mělo být světlo, ne? Správně, tak, skurvený dveře, to je na huby, to rodka prorvem, jenom to přesto dáme. Jaký tak, prostě do toho jenom kopni, teda prostě jenom všeho strč to. Kurva, prdele. Kurva, proč jsem ho neslyšel, ale je jedno, ty vole, důležité je, ten cápek skončil na sračky, já jsem furt v zelených číslech. Fuj. Já jsem se zadíval úplně kam jinam, tak tohoto se otevírá z druhé strany, takže tudy má rozhodně projít nemůžeme. Tak jo, jdeme procházet dál, to bylo fakt zákeřivo toho Lukase. Fuj. Tak jo, máme tady modráka, co to je? Kurma, jako toto, jako máme procházet, to jako vlastně, tak jak jo. To z toho odstrč někam do prdele, jakolikož ten nakýkami nám strach nepotřebujeme. Tak, bez vás, patečno, nemůžeme se vracet, jedna z těch bezvadných věcí, tohoto potřebujeme prostrčit, jasně, my to potřebujeme prostrčit přes tajícto, takže potřebujeme tady to dostat taky pryč. Takže, hezky to odkopni do prdele. Správně, plný mrtvoly a všechno ostatního, co tam vlastně máme. Další zmetek na holení, až na to, že ten capek vybuchuje, furt ty vole, já ho nechci do něj střílet, i když mi to nic prakticky neubírá, takže v pohodě, ale přesto, možná bych ho měl rozstřelit. Balonky, fakt? Jo, fakt, že to jo, to jsou fakt balonky. Tak je pořádně rozsekáme, ne, když už v tom jsme. Tak to tam kopni. A je to. Hej, no vidíš, tak je to správně. Jo, naprostá nádhera. Nic tady dalšího nebylo, jenom balonky? Se dostaneme semhle, okej. Tak, máme tady ještě něco dalšího? Krom teda hlavy. Je skurveně hnusná hlava, kvůli téhle z té hlavě to všechno popraskalo. Celkem smula pro balonky, ale mě to celkem nevadilo. Tak, mě zajímá. Tady je tma, já nepoužiju ani ten noční vidění, nepoužiju absolutně vůbec. Kurva drát, no tak. Tak, ačkej, až tohoto taky poslat, hezky. Jo, možná jsme díky tomu mohli smrat toho cápka, ne? Jak je to možný, a to je jedno, teď už tuhle chvíli. Životy, bezvadná věc. Díky tomu, že jsem to teď odstranil, jsem aspoň získal životy. Aspoň, že lepší než nic. Tak, co hezkýho jsem si vysloužil tím, že jsem to tady odstrkal? Vidíte toho zmrda. To je ten parchant, který nám tehdy zdrásal ruku jako svině. Ta jo, po druhé se mu to už nedovolil, ale přesto je to zmrt. Fakt, že kurva jo.
To jsou zmrdě. Já dám náboje do brokovnice, další životy, to znamená, že tady budou určitý parchanti, který nás budou chtít sundat. Jo jo, nejspíš jo, kdo ví. Další skurvená černá tkáň a všechny tyhle ty hnusné věcičky. To je blbost, tudy se dostat nemůžeme, tohoto rozhodně nezvedneme. Hlavně opatrně, musíme se dostat k tomu klaunovi, hezky v klidu. A zahrát si s tím hru. Já ti nevím, tehdy nám chytil luk ruku a totálně nám ji rozsekal. Ale máme klíč. Bezva. Tak jo, to otevře. Co? Jo takhle, parchant hnusnej. Zmrde. Nedělej píčoviny. Byl to hnusnej parchant, vidíte to? Jak má ty zubiska a všechno. Já jsem si ho ani absolutně nevšiml. Co to? Má mince, bezva. Tak jo, mincí budeme mít, jak se zdá, tři prdele. Ne! Uhu, ono vás tady je víc, ty parchanti! To jsou mi zmrdí, dobrý, tady měl být tuhej, teda doufám, že by měl být tuhej. Kolik vás tady je? Ježišmarja, tady je ještě teda ten zmetek. Naštěstí, mám ještě jeden jediný náboj. Jeden. Celkem smůla, co? Tentokrát mám převahu, lehkou převahu, ale přesto se jedná o převahu proti těm parchantům. Tady ty dveře rozhodně nejdou otevřít, takže celkem smůla pro nás. A kurva! Ohoho, tohle to bylo jen tak, tak já teď se vidíte, on narovnal tu hlavu, aby se na mě podíval. Podíval se, podíval, až na to, že se podíval na cápka, který ho rozsekal. Jedna rána je po nich, ty krása, to bylo taková pěkné štěstí pro mě. A noční vidění, to znamená, že tady někdy budou nějaký mince schovaný, stoprocentně. A co pak to vidí oko mé? Vidím nějaké pojízdné, ne, není to nic pojízdného, celkem pro nás smůla, ale vypadá to, že to jezdí po těch kolejích, takže to pojízdní spíš je, jasně. Tohoto bych neviděl, kdybych neměl právě ten, kdybych neměl noční vidění, ježišmarja. Tohoto mi trochu připomíná Leona, jak fungoval ve čtvrtém díle, jak fungoval proti těm laserům, prostě pořádný salta, žádný problémy, my to tady musíme prodlízat, a chápu, foje. Tak, dobré, tady ten parchantovi na nás neměla sundat, tak. Hey, you okay? Hang on, I'm coming. Kámoš je v pohodě, jak se zdá, snad to nebude další přelečený cápek, kterého my zrovna nechceme, jako třeba Lukas, parchant byl přelečený úplně za nějakého dementa. Za naše jednotky, pěkně nás zmatla, dá nám pořádnou bombu na předloktí. To je zmetek, já vím, že jo, ale tak schválně, jestli bude kolega v klidu. Se musí nejdřív zjistit, hlavně nesmíme se odpálit, takže v klidu. Schválně, buď jsou to vybušní věcičky, možná C4, kdo ví, náboje jsou dobrý. A nebo to jsou úplně jináčí věcičky, jako třeba ta laser, který by nás dokázal sundat jako řezavě, víte, jak to funguje. Vypadá to, že se hejbe. Marquez? Chris, old buddy. What the? You can die now, Chris. Fuck! No, tak jsme v prdeli. Totálně v prdeli. Ten zmetek si s náma vyhrál jako fakt hodně. A já tady chcípnu, kurva. Píči. Tak jo, no, tak znova, tohle ta píčovina, to je fakt hrozný. Co s tím tady jako do prdele, jako mám já dělat? Nejde to odpálit? Jo, jde. Až na to, že jsem odpálen kompletně celý, takže odstřelit to rozhodně není žádná možnost, takže jediná možnost je úplně jináčí věc. Hey, you okay? Cápek není v pohodě, je totálně... To prdele, to toho naběhlo. Jasně, jasně, v klidu, já jsem použil sprint, kurva, nesmím mačkat ten skurvený shift, ten měl tak pošle do kytek. Takže hey, jako vůbec. Okay, žlutý být nechci, takže hodím si životy, kdyby to náhle byl problém jako s životama. Jasně, v klidu. Tak. Ne, další. Dobrý, už jsem si kouku říkal, ty vole, jelikož už jim kvůli tomu, že jsem mačkal CTRL, takže se to nepoužilo. Jsem rád, že se to nepoužilo. Dobrá, tak. To by tady toho cápka rozhodně nesmím šát, jasný páka. Takže, co dalšího, tady se nedostanu. Tudy mahle je to průchozí, vypadá to na celkem dobrý bedny, až na to, že je dost pravděpodobný, že se třeba vybouchnou. Dobrý, nevybouchli. Vybouchli, tak jo, poslední vybuchuje. Dobré vědět, kurva. To kolikrát tady do prdele chcípnu na tady toho zmrda, to já. Hey, you okay? Píči vole, on se s náma Lukas fakt vždycky hraje s těma bombama. Vždycky.
Já jsem viděl, že některá z nich určitě musí vybouchnout, když tam ty dvě předtím nevybouchly, ale... Já tomu věřil, kurva drát, tak jo, no, tak věřit rozhodně nemám. Ta vlevo vybuchuje, dobré vědět, do píči. Tak jo, já si proto ještě rychle dojdu, když už to takhle můžu rovnou takhle se chrastit. Tak, další věc, laser, dobrá věc, tady to můžu vzít. Okej. Tohle ta vybuchuje. Takže, ty půjdeš ke mně. Co to kurva bylo, ty ta vpravo byla v klidu. To z mě dělá prdě ten Lukas. No dobrá, tentokrát mě už nebude nic vochcávat, v žádném případě, tak. Použij to. Přesně tak, teď by nás už nic nemělo překvapit. Kurva, skurvený Lukas, to je zmrt. Jseš pohoje, kámo? Hey. Hey, you still with us? Yeah, it's you. Thanks. I was beginning to think we'd been left behind. I think we can get out this way. Tak jdeme, veď mě, kámo. Ty bomby se nespustí snad. Luke is a fucking psycho. I'm sure what's worse, him or those. To je to parchán, je to psychopat jako svině, to vím moc dobře. We gotta get out of here. Tak jak se zdá, máme kámoše. Bezva. Spolu aspoň rád, že někoho máme. We can get out up through there. Oh fuck. You gotta be kidding me. Fuck! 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 Get this thing off of me! Do píči, no tak... No? Předčasně, já jsem se předčasně radoval. I'm getting real tired playing games. Three men, Lucas. Three of my men dead because of you. This ends, and it ends now. Well, I don't think so. It's about to be four dead soldiers in a minute. You're going to fail, and you are going to die. Myslíš? To je spárchan, to je v žádném případě. Máme jenom 10 minut, nebo 10 minut dá to. Tak jo. Pryč, musíme zdrát. Kurva drát, tady jinak zařveme. Člověk. Pryč odsud, kurva dráty, jak tohoto jinak dezin, jak tohoto dokážeme nějakým způsobem rozsekat. Tak jo, rychle, musíme dát rychlou část, rychle pryč. Dělej. To prdele. Tak to bude jiná, musím použít brokovnici, jiná možnost není. Tohoto bude v prdele, dělej, krysy. Musíme odsud zdrhnout, co možná nejrychle, je tohoto je deaktivovaný? Je to deaktivovaný, jsem si koko říkal, by to deaktivovaný být nemělo. Ty zmrde, ty za mnou nalez, vole. Mám jenom chvilku na to tady to deaktivovat, tak dělej, krysy. Čili musíme zdrhout. Co jinýho můžeme použít? Our video logs from the first unit show canisters of liquid nitrogen nearby. You might be able to deactivate the bomb by freezing it. Where are the canisters? The storage space in the mining work area. Go through the red shutter door. Tak jo, jdeme do těch červených, tak jo, kurva drát. Tam by to mělo být, co by nám to mělo deaktivovat, ale kurva drát, tohle to bude rychlovka. Tak jdem. Zmrt, vole. Ne, drž hubu, vole. To kolik vás tady do prdele je? Vypadni od toho! Zmrde! Tě, já jsem ty bych asi možná neměl používat úplně všechno v tohle, to, co tady mám. Musíme pokračovat, rychle. Dolů! Kanistry, vole, musíme se dostat ke tomu všemu. Prdele, už jen 8 minut, 8 a půl minuty. Dělej. Tak, jo, správně, tady to je. Tady je úplně na druhé straně, kurva drát. Musíme to zmrazit, musíme kompletně zmrazit celou na tak jo, kámo, na tebe nemám absolutně náladu. Strach na to nemám ani absolutně munici na toho zmrda. A do píči, ne! Však je ten zmrt, vole, ne! Ty parchanti, nechte mě žít! Já chci žít, potřebujeme to zmrazit celou tu roku, kompletně, ale ty vole, musíme se tam dostat nějak, ty vole, přestat ty dveře. Tak jo, rychle, já potřebujeme klíč. Dělej, použij ho! Ty, držu buk, vole! Dělej, projdi to! Granáty, bezvadná věc, tady se dal ten zmrt, vole. Aspoň, že jdou docela dobře obíhat, co je celkem jediná naše výhoda. Ani z dalšího tady ani strach brát nemůžeme. Okej, trošku se mi to seklo, jen a pouze lehce, tak. Tady ta bednička, já ti nevím, Lukasovi nikdy nevěřím. To je zmrt totiž, je to zatracený parchant. A nějaký munice, jasně, dva nějaký broky, vzal jsem to. Prdele, já vím, že mám ještě 7 minut, klid. A životy, bezvadná věc, nějaký granáty.
Je tu ještě něco, co bych ještě mohl tak nějak plus minus vzít? Právě na to, že nic dalšího není. Já ty nevím, prostě ten toho Lukase vždycky nemůžu vypadně vystát. Ten zmrt vždycky dělá píčovin další brokle. To je jako kdyby tady měl být nějaký temetní boss fight nebo něco na ten způsob. Kurva drát. Jak jako zemři? Die? Jo, aha, die, kurva. Ne, v žádném případě, kamaráde. Ty zařveš. Zmrde, to je trošku jináčí záležitost, ty tady chcípneš, protože já mám veškeré věci, kurva drát. Ty jsi dal pěstí do svojí tloutíkovi. Já ten tady zařve, no hned. Já totiž tak propu, mám celkem dost. Jaujajajajaj, on se tak nechceš zežrat nebo co? Ne, on mě ještě doslova zblije. A skurvený facehugři a veškeré píčoviny. Chrissy? Píči, on mě doslova zožral. Tohle to se mi absolutně nelíbí. Tak znova. Tentokrát ale úplně je jinakým způsobem. Vím, že tohoto nejbuchuje už. Od teď už v žádném případě neudělám píčovinu tu, že bych si nějak dělal život. Jo, klid, ženská, krucinál, já vím, co dělám v této hře. Člověk musí fachat trochu jinak. Tak, ještě další bedínka, jsou další náboje. Hnedka potřebuji veškeré věcičky. Tak, to by měla být ta věc. Já ji rozhodně nezemřu, i když se to možná může zdát. Tak, kde pak mám tohoto věcičku? Potřebuji pěkně přiškrtit. Hodit na něj pořádný plameny. Tak se na to musí. A nějaký granáty by to taky ještě chtělo, ještě další. Tak, ještě další granáty, on si to určitě užije, no, jen se neboj. Tady zařve, žádný problém, já těch granátů mám sakra hodně. Tak, chcípni na všechny granáty, které nepoužívám. Já vím, tak, a ty broky, všechny broky, které vlastním. Je mi to jedno, prostě to schytáš všechno. A zase další, vole, už zase zkurná regenerace. Čkej, to je špatná, to je špatně, tak je to správně. Další! A se, že mu to taky cena, že mu to nejspíš nic neudělá. Tak chcípni kurva už, ty ne, on to se tady se pleje. Fuj, neblí na mě, vole. Hnusný, vole. Šmarja, ne, žen, to jsou kurvaný parchanti. Rychle, životy! Lepší, ale hromu lepší. Bych chtěl rychle ten plameny, vole, protože tady na ty parchanty vždycky fungují na pouze plameny. Držu bu, vole! Ještě jedny! Tak vole, a co s tím vole, ten tátek mi tady nechci doslova chcípnout. Neblej kurva po mně, to už jsem ti říkal několikrát. Ne, skurvený fejzaři. Fuj. Hnusný parádi. Tě chcípni vole. Tak už zemři vole, tohoto není sranda. Ne, to bych nabíhá. To je parchant vole. Vždycky dělá tady ty píčoviny, vždycky skurvený parchant asi naběhne na mě a dělá píčoviny. Přestaň dělat blbosti, jestli zařvi vole. Ne, vole, on si nechce chcípnout, nikdy. Dobrý, stačí ti to? Jo? Konečně, kurva. No konečně, tak. To odstraň, řádně do toho hory pěstí, nebo já nevím, jak to odstrčí. Tak se na to musí. Je to jak? Jo, dobrý, jsme tak můžeme obejít, takže úplně v klidu. Pořádně schvátil. Hurry, Chris. Here goes nothing. I did it. Take it off before it thaws and restarts. No, he's gone. You all right, Chris? Yeah, I'm fine. Okay, Lucas. It's just you and me. To teda rozhodně je, jen a pouze jen mezi váma dvěma. Chris, už jen kvůli tomu, že tady už seš len fakt sám. Lucas? It's possible. See if you can get in there to check it out. Got it. Jasně, že jo. Tak jo, tak jdeme vykonávat klauní možnosti, protože je jinakší možnosti, hlavně cesta z tenak už někam jinam ani strach nevede. Není tady něco speciálního, jako třeba mince, nebo tak něco? Zase, že ne. To bych možná chtěl až moc. Máme dvě mince, kurva drát. Ona určitě jsem někde nějaký minul, co je pravda. Jako já vím, že jsem nějaký minul, jako vždycky nějaký minul, jen co je pravda, ale píčoviny takovýhle věci, fakt že jo. To je jedno. Teď už jenom to bude mezi Chrisem a Lukasem, tady ten parchant v žádném případě nemůže jen tak přežít. Všem kvůli tomu, že dělá vždycky nějaký píčoviny, chce si nás nějakým způsobem, nás chce vyzkoušet a
zabíjí nám naše členy a to se mi absolutně nelíbí. Jako jasně, říkala, že je to jen mezi těma dvouma, protože nám zemřeli všichni, ale kdyby jsme tady měli ještě nějaký jednotky, třeba, já nevím, poslat sem ještě další cápky, jako možná by se tady hodili. Okej, okay, to bych chtěl nějakým způsobem uložit. Tak, kačky, ne, dáme radši novou. Nová bude lepší. Tak. Nejsou tady ještě nějakou náhodou další dveře? Tam bychom se měli dostat skrze právě další klauny. Ono tady nějaká ještě dveře podle mě ještě byly, ty zelený přepokládám, ne? Tam byly, jo, já si to pamatuju možná správně, tady hnedka přímo dole by měly být ještě dveře, klauní dveře, které by ještě měly být otevíratelné. Teda možná, jo, tyhle ty dveře, teda pokud se to už neotevřeli. Tak, nějaký klíček. Správně, co pak máme hezky na druhé straně? Já jsem viděl, že jsem tu něco bylo náboje. Já ti nevím, vybouchne to nebo nevybouchne. Já tomu nikdy nevěřím. Dobrý, je to v klidu. Munice a další munice. Žádný mince, no tak, mince by se mi zrovna hodily celkem. Dobrá, tak to by mělo být tyhle dveře, já jsem si říkal, že tady jsem nějaký takovýhle píčoviny ještě viděl. Kolik máme životů? 3? 4 doslova. Tak to jedu, spotřebuju, ať jsem hezky v zelených číslech. Každý má rád zelenou barvu, proč ne? Teda, jsou to zelené dveře, zelená barva, chápem. Máme ještě 3 životy, očkačkat. Ještě doslova ještě stabilizátor. Tak to můžu ještě kopnout do sebe. No jo, když už se ho tady mám. Absolutně netuším, kde jsem ho schrastil, ale mám ho. Takže žádný problém by v tom být už neměl. Doslova, to není ten stabilizátor podle mě odsud jsem to rozhodně nevzal ještě. Mám pocit, že se to ještě nezmizelo. Jo, furt to tady je, potřebujeme 5 mincí. Až na to, že u sebe mám jen a pouze 2 mince, netuším, jestli nějakou mám ještě v bedínce, ta by tady snad pít ještě neměli další. Ne, nic dalšího tady nemám, jenom tyhle ty 2, kurva drát. To jako zásoby se mi celkem ktenčí, jen co je pravda, ale i tak uvidíme, co s tím ještě zmůžem. Tak, to je otevíraný. Okej, ono to jde dopředu. Kurva drát, aby nás to nesimulo, hezky v klidu, kámo. To je obrovský na takovouhle obrovskou jeskyni. Fakt divný. Wow. Tak jo, jak se zdá, můžeme nastoupit. Tak jo, já už jdu rovnou, žádný problém v tom nemám. Nastoupíme. A jdeme se vypořádat s Lukasem. Doufám, že to bude v pohodě. Tak, když už mám tu kudlu, tak. Díky bohu, že to nevybouchlo. 3? Já by měl snad stačit, neměl by náhodou nějaký další parchanti. A ještě plameny, to se mi rozhodně bude hodit. Tak, Night Vision? Ne? Tak ne, no. Very impressive, my friend. Very impressive. Nevidím. Let's just see how impressive you really are. Krásu, až teď mi rozsvítil ten parchant, díky bohu. Do píči! No. Kurva, což tady je. Já hoci nemůžu zdrhnout, ty drž toho povole. Tak jo, no, tak jediná možnost je vystřílet ty zmrdy. Kurva drát. Tohle není nic hezkýho, ty držu buchole. Vypadá to, že... do píči, ne. To je vybouchající zmrt, vole. To je jako, co tady do prdele, jako má, já mám v tuhle chvíli jako dělat. To já tady mám mlátit ty zmrdy jenom? Tak jo, k tomu jsem taky určený, ale... kurva, co tady do prdele s těma parchantama, jako já mám do píči dělat? Ne, ty parchante, nežerně. To je zmetek, vole. Vždycky mě začínají kousat ty zmrdy, ještě vybuchujou. Dělej hoci tam nějaký záležitosti. To je zmrt. Tady dostává ještě ten parchant. Dělej, potřebujeme ty munici, vole. Ty tam držu, vole. Správně, nic jiného od tebe ani neočekávám. Můžu se dostat sem dolů? Co, ještě někdo? Jaké štěstí rozhodně nemám, toho parchanta upálím. A jo, tak se na toho parchanta musí. Žije? Dobrý, nežije, už jsem si kluku říkal, že by ten parchant... Ty vole, ty držu! Ne! Ještě další adept na střílení? Tvoji parchanti, vole. Všichni tady zařvete a je mi jedno, kolik vás je, těch munic mám celkem docela dost. Munice mám až na ty parchanty.
No jo, já si vás s váma zahraju pořádnou střílnici. Pěstní zápasy. Kolik vás tady je? Ne. Já. Ty zmrde. To jako vůbec, kámo, jako v žádném případě. Tady půjdeš do haja. Ne. Už jsem si chvilku říkal, ten parkan doslova bude ještě skákat. Neskákej. V žádném případě, kurva. Další, vole. To kolik ještě dalších parchantů tady ještě sem přijde? Jen trošku. Kde? Kde je nějaký tloušik? Tady je, já jsem si říkal, že ho slyším. Až na to, že... Píči vole, to kolik jich tady do prdele ještě je. Přestaňte! Vybuchnou? Ne, oni stanou, ty parchanti. Ne, vole, nepřestejte plít, vole. Ty parchanti doslova furt plít. Pořád. Neplíťte na mě, kurva. To vás to jako nikdo neučil? Jak se plít má nebo nemá? Jsou zmrdi. Tak jo, počkej, troška ohně. Ježišmarja, oni fakt prostě přestanou, budou, oni prostě budou furt plít. To je to, ne, to jsem asi to neměl střílet, kurva. Já jsem asi takhle neměl střílet přímo z toho zbraní. No, ta pek doslova ještě vybuchne, určitě, ještě 100%. Prdele, s nima rozhodně asi nemá ani možnost střílet. Nebo jo? Hej, neblíď na mě, kurva. Proč se zpátky? Kej, nic dalšího tady. Ježišmarja, co to? Dobrý, jsem v klidu. On vybouchne. Tak, pokračujeme dál, tam ty parchanti už jsou v prdeli. Chci ho přepnout. Okay. No more, alright? I don't have anything left. You won't get any sympathy from me, asshole. I know. I've done terrible things. Horrible things. I killed your men. I tortured them. And I enjoyed every second, soldier boy. Just like I'm going to enjoy watching you burn. Commencing countdown to detonation. Oh, hear that? Sounds like time's running out for you. Tick tock, Christopher. Tick tock. If you're gonna kill me, just kill me. For the love of God, shut the fuck up. Oh, I wish I could stay and watch you burn to death. But I can't. I have it elsewhere to be. Bye-bye. Ty parchante, ty mě tady chceš zabít, nebo co? Tak nikam, kámo, já odsud zdrhnu. A jestli si myslíš opak, tak ne, vole, tak tohoto rozhodně nepředveme. Jsou tu ještě další, zkus je dál. Některý rozhodně musí být povolený. A když žádný povolený nebude... Tak ne, tak tohle taky ne. Kurva, trát. Byli tady ještě jedni, tady nezemřeme, neboj se. Tohle ten nepovolený určitě, zkus to. Jo! Tak to ještě rozsekej. Ještě trochu. Víc síly, no tak, rysi, máš na to páru, rozhodně, jo. Vidíš. Od cápka, co rozsekal kámen, tak jako myslím si, že si jako nic jiného ani očekávat nemůžu. Tak jo, zdráme, musím odsud to možná nenechat zdrnout. Či pekle potkat tady někoho jinačí, jo? A jestli pěkná, všechno se nám tady hroutí. Všechno se hroutí. Tady ne, tady má taky ne. Prdele. No tak, Chrissy, tohle zvládnem, mě tady nás Lukas rozhodně nezabije. Noční vidění? Jo, tady je sukra kurevská tma. Ty vole, ale no tak, tady rozhodně nesmíš zařvat, Chrissy, tu nahoru nemůžem. Yeah, I'm fine. We managed to intercept an email Lucas just sent out. Listen to this. Umbrella and Redfield have been taken care of. Dealing with them cost me some time. Cost them a lot more. But I can still get that data to you, but we're quits after that. He thinks I'm dead. This might be our chance. Who'd he send it to? We're still decrypting that. Just get Lucas. Keep me posted. No, to teda rozhodně, musíme někde schrásit Lukase ještě. Nuže, nyní dámy a pánové, jak to vypadá, dorazili jsme do jistých laboratoří, které tady prachy jsou jako svině, tady se to točí jako dement, protože tady to si rozhodně Lukas Baker nemohl v žádném případě dovolit, aby tady měl takovýhle komplexy. A to procházení, no to si budeme muset nechat na příští epizodu, jelikož jak se zdá, tady ještě bude dobrá půl hodinka nebo něco ten způsob plus minus a se ještě uvidí. Nicméně, to bude vše pro dnešní epizodu. V pravém horním rohu můžete nalézt odkaz na tlačítko playlist, kam postupně a pravidelně přidávám epizody. Mezitím, pokud vám tato část líbila, nezapomeňte na like a komentář, jelikož velice potěší. A uvidíme se příště. Tak čus.